Vítej zase znovu u středeční videorecenze na Brašpeny. Tentokrát se budeme bavit o značce Carioca, která se zrodila roku 1965 v Itálii. Za mě jsou nejčastější Brašpeny americké nebo japonské výroby, samostatně pak stojí Adeline Styx z Austrálie, ale s italskými se setkávám prvně. Koupila jsem je velmi levně v Tescu těchto 10 barev za 120 korun, tedy jeden za 12 korun. Nápis na perech je z půly hravý, z druhé půly profi, avšak tělo Brašpenu působí hodně levně, jako každé druhé obyčejné fixy. Velikostně je o něco drobnější co do délky i tloušťky oproti klasickým tombou. A štěteček má taky hodně zajímavý tvar. Přibližně centimetr velká kuželovitá část postupně přechází ve špičku, jakou známe u Brašpenu. Na mě to působí, jako by hroty nebyly dostatečně zasunuty dovnitř. Nicméně při první zkoušce jim nesmím tolik křivdit. Hned po prvních pár základních tazích zjišťuju, že hroty se mi pod přítlakem neohýbají víc, než potřebuji, takže značka ideál. Ombré efekt sice nezvládnou velmi dobře, ale při close-upu jde vidět, že se ohýbá necelá třetina štětečku. To je pro začátečníky opravdu perfektní. Tahy nahoru zvládá také vcelku pěkné a čisté. Deset základních barev mne v sadě balení nijak neohromilo. Musím ale říct, že na papíře se jeví velmi živě, zvláště pak po aktivaci vodou. Pojďme se podívat na možnosti blendů. Nasátí barvy z jednoho fixu do druhého fungovalo přes nízká očekávání vcelku pěkně. Blendění jedné barvičky do druhé přímo na papíře už záviselo na odstínu, který byl použit. Třeba světle modrá do tmavé se mísila hezky, žlutá s modrou hůře, a růžová s červenou zase moc pěkně. Ve finále vyzkoušíme v kombinaci s Ecoline Liquid, kde jsem schválně fix ponechala v barvě trošku déle, aby byl výsledek opravdu znatelný. A to v skutku byl za mě velký úspěch. Jak teda vidím tyto neznámé levné braše? Nejsou přes příliš ohebné, ergo jsou ideální volbou do začátku. Ještě navíc v kombinaci s jejich cenou a dostupností. Bude třeba s nimi udělat více testování, zdali se hodí i na větší projekty. Nebo jen na trénink a případně nějaké náčrty. Tentokrát můžu opět doporučit koupy, protože se vyplatí právě kaligrafickým nováčkům. No a já se loučím s příslibem další recenze na fixy, které brašpeny vlastně ani nejsou, avšak kaligraficky s nimi psát můžeme. Těšíš se? Tak si nalaď tento kanál zase příští středu. Tak zatím čau!